Ahoj, zase vás vítám po dlouhé době u fanouškovského hodnocení kanálu Sparta for Fans. A tentokrát se bude jednat o zápas, který jsme hráli v neděli na Letné v Epet aréně a jednalo se o zápas Sparty s Boleslaví. Pojďme na to. Sestava byla pozměněná oproti prvnímu zápasu v Olomouci. Taky byla spousta absencí, která tu sestavu dosti zamíchala a trenér Peškarý sestavil následujícím způsobem. Byla to sestava 3-4-3 a vlastně stoperská dvojice nebo celá ta obrana byla nově složena. V obraně hrál Vládě Krejčí, kapitán. Uprostřed byl Panák Filip a na druhém kraji obrany byl Patrik Vidra. Což znamenalo, že Sørensen má nějaké svalové zranění, není fit, takže není k dispozici, Vítík to samý, nějaké zranění, takže se ta obrana musela slepit z těch, co tam jsou. Kamenovič asi ještě pořád není dosledný na to, aby hrál od základu, tak právě ta stoperská, takže ta obrana byla v této sestavě Krejčí, Panák, Vidra. V záloze dostali té změny. Zleva Jarda Zelený, Kajrinen, Sadílek a nepochopitelně z mého pohledu Mejder. Bohužel tak to bylo, Priske si ho tam prostě vybral, OK, nemám s tím problém. Ale je to zvláštní, na mě nemá prostě tu výkonnost, kterou by měl mít. A samozřejmě vepředu křídla Hraslín, na druhé straně Čvančara a Hroťáka Čistýho hrál Kuchta. Takže to byla vlastně sestava 3-4-3, jak jsem zmínil. No a teď pojďme k zápasu. Nebo Boleslav začala velice, velice aktivně a vlastně už po třech minutách se k odraženému míči dostala jarní posila na trase Slovácko Slavie, který hostuje v Boleslavi, a to byl Tomič, který střelou z velké dálky, nevím, kolik to mohlo být metrů, rozhodně, ale z velké dálky vystřelil a Kovář marně se snažil dosáhnout na tu skvěle umístěnou střelu. Možná to bylo lehce tečovaný, možná ne, těžko říct. Byla to prostě bomba z velké dálky a Tomičovi to tam bohužel pro nás zapadlo přesně k tyči a Boleslav šla o třetí minuty. Myslím, že to byla třetí minuta do vedení, což nás jakoby hrozně jakoby zmrazilo v tu chvíli. Sparta neměla ideální nástup do zápasu. Ale naštěstí po třech minutách od vedoucí branky Boleslavy Jan Kuchta, nevím, jestli to uchtěl, nechtěl, ale prostě Jan Kuchta připravil skvělou pozici spoza vápna Kánu Kajrenenovi, který též výstavní bombou spoza vápna umístil krásně k tyči a brankář Boleslavy byl bez šance. Takže se srovnalo. A stav byl následující 1-1. Poté byla spousta prostoru a pasáží, kde to bylo nahoru, dolů. Boleslav byla velice koncentrovaná a docela jakoby i zlobila a nebylo to ideální od naší strany. Sparta tam samozřejmě nějaký náznaky měla, nicméně gól z té střely nepodařilo nic, ale ve 36. minutě
Hraslín si krásně obhodil Tomiče ve vápně a ten ho šlapákem vlastně sestřel k zemi. A hlavní rozhodčí po konzultaci, myslím, s Varem nadřídil penaltu, která byla 100% podle mého názoru. Tam jasně byl přišlápný kmotník, kdy absolutně nemohl zasáhnout míč, to míč za to navíc ještě dostal žlutou kartu, takže z úvodního hrdiny Boleslavy se s Vářem stal takový nešťastník. Bohužel pro něj, dobře pro nás. Pokutovému kopu se postavil kapitán Láďa Krejčí a k tyči, nebo otřel to o tyč, krásně umístřenou, ne nějakou velkou ránou nebo takhle, ale byla to perfektní umístřená střela k tyči, která jí i lízla. A vlastně Šmerovej není brankář, sice vystihl jeho směr, vystihl kam to kopne, ale nedosáhl na to a Láďa Krejčí vsítil druhý gól Sparty a šli jsme takto do vedení před koncem prvního poločasu. Samozřejmě ještě ke konci poločasu tam Kátka Jirinen dostal žlutou kartu za nešťastný přišlápnutí při odkopu vápna nebo před vápnem. Se snažil míč vlastně odpravit do bezbečí, ale přitom prostě trefil i hráče Boleslavy za to žlutou kartu a Boleslav mohla ještě takhle těsně před koncem poločasu vyrovnat. A štěstí, nevím, kdo se k tomu teď postavil z Boleslaváků, to přestřel a stále skóre zůstalo nezměněný. Druhý poločas zůstal bez změny. Z naší strany, na boleslavské straně, nastoupil do druhého poločasu Mára Marie Matějovský. Pardon. A to byla snad vlastně nějaká první změna v sestavě celého zápasu vlastně. Poté opět se odehrál víceméně ten první poločas, takže to samé bylo, to se dalo říct i ve druhém. Ovšem Jan Kuchta tam měl nějaký menší únik a i když byl v offsideu, tak Kuchta prostě z plna hrdla prostě běžel za pus pomez ním a nelíbil se mu, že to byl offside, nebo nelíbil se mu, že to mává prostě, nebo že to bylo písnutý pozdě. Dostal za ty průpovídky, dostal žlutou kartu, zbytečnou, podle mého názoru, naprostá zbytečnost. Prostě ne. Chápu, že byl nějak asi frustrovaný Jan Kuchta, protože ty offsidey opravdu pískal až pískal po dlouhý době, kdy se mohlo dojít k nějakému zranění, když ten offside byl jasný, nebo nevím, proč to nepísknul teda hned, jako z tohohle asi chápu, ale nevím, proč teda takhle naběh a co si vysvětloval z plná hrdla pomeznímu. Naprosto zbytečná karta, měl to prostě v sobě prostě nechat a hrál se dál, byli jsme ve vedení. Takže zbytečná žlutá pro Kuchtu, poté dostal žlutou kartu i Mára Matějovský. A vlastně ten druhý poločas se víceméně dohrával, nebylo to nějaký extempore. Byl to takový nahoru dolů, pořád dlouhou dobu to bylo 2-1 až kolem z 75. minuty Spryske udělal výborné střídání, kdy na hřiště poslal místo Jana Kuchty, když Jan Kuchta tento zápas nebyl, to jeho nejhorší. Byl to takový průměr, určitě bylo tam vidět nějaké zlepšení od Honzy Kuchty oproti minulýmu zápasu nebo jiným zápasům. Tady se docela i snažil, takže tady bych mu úplně ten zápas nevyzlíval. Nicméně v 75. minutě došlo ke střídání. Minčev za Kuchtu a šel dolů i Haraslín, který ho nahradil na něk. A my se musím pochválit Priskeho, že tohle střídání se mu povedlo. Protože Daněk vlastně poté vyslal nějak, po nějakých nevím kolika minutách, co byl na hřišti, vyslal do úniku Martina Minčeva a ten solo proti brankáři nekompromisně
vsítil gól a vedli jsme 3-1. To byl takový ten uklidňovací gól, který jsme potřebovali, aby jsme tu bolku jakoby dorazili, protože do té doby jsme pořád vedli jenom o ten jeden gól a Boleslav prostě kousal a bylo to nevysvětlitelné a mohlo klidně kdykoliv srovnat. Tímto gólem nás Minčev vlastně jakoby uklidnil a dodal další sebevědomí. Vlastně druhý poločas bylo hodně střílání, nic zvláštního se kromě toho gólu na 3-1 asi moc neodehrál. Byly tam nějaký náznaky z Boleslavy, tak z naší strany, ale nic zvláštního se nestalo. Na straně čase Kant Kairinen šajtlí krásně prostrčil do úniku Martina Minčela, ten blafákem překonal brankáře a dal druhý gól a vedli jsme 4-1. Bylo to vlastně v 6-minutovém nastavení, no bylo to snad těsně před koncem toho nastavení, takže těsně před tím hvizdem a koncem zápasu Martin Minčev skóroval po druhý, kdy ho Kairinen krásnou přihrávkou do běhu prostrčil to mezi obráncem a našel Minčeva a ten prostě nekompromisně si poradil s brankářem a dal druhý gól. Takže Martin Minčev 2 góly, Kaan Kairinen 1+1. Musím říct, že Martin Minčev jako žolík odehrál opravdu super utkání těch nějakých 20 minut, co tam byl. Předvedl to, co by měl. A trošku to sráží to hodnocení toho Kuchty, protože Minčev přišel, dal 2 góly, Kuchta se tam pral se zápasem, pral s obranou Boleslavy celý zápas, nedal ani gól, ale má aspoň tu asistenci u prvního gólu Kára, tak jeden na aspoň, ale v tom kontextu prostě Martin Minčev toho Kuchtu převálcel, když Kuchta se víceméně tento zápas opravdu snažil. Ale bohužel takový je sport, buď to jde, nebo nejde, doufám, že Jan Kuchta není úplně ještě odepsaný, ale jeho výkony nejsou to, co by asi každý očekával. Martin Minčev, musím ho vychválit, jako žolík přišel, dal 2 góly, co víc chtít. To bude asi jako z toho hodnocení zápasu všechno a teď se pojďme podívat, nebo teď budu hodnotit utkání, budu dát za tento zápas dám Spartě takovou dvojku, protože ten úvod strašný, i ten celý zápas nebyl úplně ideální, ale ruku na srdce Plzeň Brně taky nepředvedla nějakou extra parádu, i když to otáčela z 1-0 na 3-1, takže jako i tak nebylo to utkání. Slavia v Pardubicích vyhrála myslím 2-0, ale i tak to nebyl nějaký špičkový výkon a Pardubice Slávy zatápěli. Jo, nebyl to od Sparty určitě špičkový nějaký výkon, když se podíváme na skóre, který je nekompromisní 4-1 proti Boleslavi, ale ten výkon pořád je tam ještě, pořád jsou tam mezery, jsou tam neduhy nějaké, který určitě budeme chtít nějak napravit, jak říkal i Priske, že to chce víc. A já věřím, že se to bude zlepšovat. Je to přece jenom druhý zápas po té zimní pauze, že jo. Takže jako já si myslím, že to tempo nebo že ta kvalita nebo ta úroveň půjde nahoru, ale zatím to tak není. A navíc musíme brát v potaz, že obrana měla velký problém od začátku, protože je slepená z hráčů, co zůstali fit, nebo nejsou na varovce. Nikdy spolu takhle dohromady my jsme nehráli. Jediná, jakoby, kdo tam je stálice, tak byl Filip Panák, ale jako oba krajní beci, nebo oba krajní obránce, Láďa Krejčí, tak Vidra, tak ty nejsou nějaký prověřený. Láďa je navíc po nějakým dlouhodobějším zranění, Vedra zase bez nějaký jakoby větší minutáže, ale musím uznat,
že Láďa jako v obraně dělal, co se dalo, zabránil nějakým šancím. Patrik Vidra, to je solidní výkon, hodně solidní výkon, musím uznat, že asi obránci jako ve Spartě nejsou úplně jakoby achilovou patou, ale co určitě bude chtít zlepšit, tak je celá ta pravá strana, kdy pravej back Mader, tyjo, to je příšerný ten, já nevím, co s tím klukem, nevěřím tomu, že jakože ještě v sobě něco má, že tohle je asi jeho maximum, nebo to, co předváděl v tom Hradci, že asi jeho maximum, že asi více z něho nedostalo, takže jako krajní pravý back, nebo prostě ta pravá strana celá, ta potřebuje oživit. Back Mader je strašný. To radši tam zase, když budeme hrát Wiesner, tak si myslím, že ten tam hraje líp. No a na křídlo na pravý, tam čteme teď Čvančaru, který si myslím, že tam nemá asi úplně co dělat, nebo prostě ta pozice jeho není ideální, to pravý křídlo. Pešek bohužel dlouhodobě zraní, ten letos, co říkal Varbe ještě, tak říkal, že letos určitě do zápasu nezasáhne, takže ten je do konce sezóny out. Pešek, a může tam teoreticky Minčev, ale určitě nám chce přivést nějakou možná posilu, ale možná se to bude točit ještě hrasný mobil, nevím, ale určitě Čvančara na křídle mi nevoní. Stejně tak mi tam nevoní Mader. Takže dvojku dávám za tenhle zápas, za to, že ten úvod byl takový pomalej, nekoncentrovaný, brzký gol od Boleslavy. Takže taková dvojka. Kdyby Sparta měla tlak, převahu a to skóre 4-1 tomu odpovídalo, tak je to čistá jednička, ale bohužel ten začátek jsme promarnili, takže dvojka. Dvojka za tenhle zápas, což je myslím adekvátní asi k tomu skóre a výkonu. OK, za mě teda. Možná na tom budete mít jiný názor. Hráčům utkání tady asi není moc o čem, tak je to nová posila, která se uvedla skvostně, je to Kaan Kajninen, který měl za tento zápas 1+1. Na to, že to byl jeho první ostrý start od základu, tak velice povedený utkání, je vidět, že má přehled, nějaká ta kvalita tam určitě také, a to byl hráč, to byla posila, která jako první přišla do Sparty a dostala nehoráznou sodu od některých fanoušků Sparty, jakože kdo to je, proč kupujeme takovýho hráče, že nemá čísla, že je to neznámý hráč, a tedy prostě dostal takovou sodu, že prostě od některých, neříkám všichni, od některých, a nakonec se to nakonec ukazuje zatím, je možná předčasně nějak soudit, ale ten první zápas ukázal, že rozhodně že proč ho Rosický asi koupil. Takže, nebo Sparta potažmo. Že tam vidět nějaký přehled, nějakou kvalitu, techniku určitě má. Přihrávky, to, co chybělo vlastně v té Olomouci, tak Kajrinen v podstatě s tou Boleslaví nahradil, takže za mě rozhodně hráč utkání Kajrinen, i když Martin Minčev za tu chvíli, co tam byl, by si taky zasloužil nějaký ocení, ale rozhodl jsem se tomu Kaanovi, je to nová posila, první ostrý meč za Spartu a uvedl se velice, velice krásným výkonem. Je to moc hezký člověk, jak my říkáme na našem kanálu Sparta for Fans. Takže to by bylo asi ode mě pro tuto chvíli všechno. Nevím, jestli jsem ještě něco nezapomněl, myslím, že ne, ale určitě to utkání by se dalo zvládnout líp, ale 3 body jsou důležitý, začátek druhé půlky ligy, takže já si myslím, že to je hodně dobrý výsledek. 4-1 je dobrý výsledek, nebudu se s vámi o tom dohadovat. 3 body zůstaly doma, to je hlavní. Jako je tam určitě spousta okýnek, na kterých se dá stavět, nebo co máme zlepšit, ale 4-1 je docela jakoby
jednoznačný výsledek, ale prostě jak jsem říkal, to, ten průběh toho zápasu tomu neodpovídal. Je tam na čem stavit pořád, ale při takový obměně kádu, kde je tady prejské půl roku, nebo půl sezóny, ne půl roku, půl sezóny prostě momentálně s obměnou kádru, teď se tam přišli opět nový hráči, do toho zase další Marotka, tak nemůžeme očekávat, že to bude totální válec. Tady ta první sezóna, kde je tady nějaká představa. Můžeme se bavit po konci sezóny, že jestli to byl dobrý tah, nebyl to dobrý tah, ale za mě jednoznačně Priske tomu dává nějakou tvář a já jsem za to rád, že jsme ho přivedli, i když jsem ho poprvé, když ho představili, jsem vůbec neviděl, o koho se jednalo, ale jsem rád, že přišel a je vidět, že ví, co dělá. Hlavně mu musíme nechat čas, ne, že ho povolí nějaký nepovedený, třeba týhle první sezóně vykopneme a začneme znovu, to neby nedávalo smysl. Musíme být trpěliví a věřím, že ten úspěch s Brianem může přijít. Brian je vidět, že je nějaký kvalitní trenér, že to není nějaký zmrzlinář nebo prostě nějaký pastor tamhle od někať, Bůh ví odkať, a já jsem rád, že tu teda je, no. Uvidíme do dalších utkání, co bude nebo nebude, jak se nám bude dařit, nebude dařit, no, je ten za námi teprve druhý zápas po zimní pauze, takže cesta ještě daleká a určitě ostatní taky nebudou 100%, můžou ztratit, Plzeň třeba ztratila už v prvním zápase, bohužel jsme to nevyužili úplně, no, co se dá dělat. Slávě bohužel zatím 100% bodově, i když druhý zápas s Pardubicami nebyl úplně ideální z její strany. Musíme věřit, že ještě tyto týmy klopítnou třeba někde a my toho využijeme, myslíme být 100%, musíme se dívat prostě jenom hlavně na sebe, ostatní nevnímat a uvidíme, co z toho nakonec bude, jestli se nějak posuneme ještě vejš nebo ne, ale rozhodně máme na čem stavět a určitě bych neházel úplně flintu ještě do žita, můžeme ještě do toho průběhu té sezóny pořád promluvit, není to nebeznadějný, ale určitě nejsem takový ten, co věří, že určitě titul bude, ne, tohle to jako, já jsem takový realista, věřím, že prostě můžeme zamíchat ještě kartama, ale jako tuhle sezónu nemůžeme očekávat 100% úspěch, i když by to bylo fajn, jako za to bych se nezlobil. Ale musíme být realisti, nebo já aspoň jsem realista a očekávám nějaké zlepšení tuhle sezónu, ale určitě neočekávám, že to bude válec, že to bude totální sezóna, jak by psala Slávy, ale určitě je tam vidět nějaký progres nahoru, doufám, že to bude postupovat, bylo pokračovat a další zápas nás právě čeká Bohemka, kdy jedeme do Dělíčku, no, která je hodně kousavá, takový mini pražský derby, takže jako tam se uvidí, jak jsme připraveni, protože Bohemka je teď docela i v laufu, je někdy kolem 4. a 5. místa, teď nevím, jestli 4. a 5. což je jako dost vysoce umístěná, tuhle sezónu se jim daří docela, takže určitě to bude opět nepříjemný soupeř, Bohemka na nás umí hrát, takže očekávám, že to bude těžké utkání, ale na to se nesmíme vymlouvat, že to bude těžké utkání, prostě musíme koukat na sebe, zvládnout to utkání a uvidíme, co bude dál, no. Je další utkání v Dolíčku, a uvidíme, jak budeme připraveni. Uvidíme taky, jaká bude sestava, jestli zůstane takováhle, jestli se nám někdo vrátí do sestavy. Chybí nám tam Sorensen, který byl jasně vidět, že chybí. Tak se mě necháme překvapit. Takže ale mě je to pro tuto chvíli všechno. Mějte se farádně. Klidně napište dolů do komentářů, jak jste to viděli vy. Dejte lajky, dislajky, jak se vám to bude líbit, nelíbit. Klidně, když jestli zvažujete odběr, neváhejte, dejte ho, pokud zvažujete člena, určitě se stanete členem, pokud o něm přemýšlíte, přinese vám to nějaké výhody, jako třeba nějaké videa přednostně, používání emotikonů a tak dále, ty výhody tam si můžete vlastně přečíst. Takže jo, já se s váma pro tuto chvíli budu loučit,
Mějte se fajn a budu se na vás opět těšit u dalšího hodnocení. Zatím čau.